spisovců. Byl to skutečně centrální vlastně správní bod pro celý region, daleko významnější než třeba sousední Kolín nebo Kutná Hora. Který vítal vrátku. My vlastně to osídlení, jak tady vypadalo, známe díky archeologickým výzkumům, které tady realizoval zejména tady Kliment Čermák a starší generace včely Čáslavské. Něco málo víme také z novějších archeologických výzkumů. A všechny tyhle znalosti, které máme o historii jednak lokality a regionu, jsme se nějakým způsobem pokusili vtělit do těch panelů, které jsou za vámi. Mají to být takové vlastně jakoby příběhy z denního života, z různých historických etap vývoje Hrádku, s tím, že má to být taková ta living history. Původně jsme to chtěli nafotit se skutečnými živými lidmi a dát jim artefakty, které byly na Hrádku nalezeny, ale zkomplikovalo se to jednak z toho důvodu, že ty artefakty, které jsou přesádí, jsou velice často velmi špatném stavu a dávat těm lidem do rukou vlastně předměty, které nejsou použitelné, tak to bylo trošku nesmysl. Takže nakonec jsme zvolili takovou metodu historických fotokoláží, do kterých jsou zakomponovány právě artefakty nalezené tady na Hrádku nebo v rámci toho nejbližšího regionu, v Bratřicích, v Hrubovicích a tak dále. Vždycky jsme se snažili, aby na tom panelu byl taky nějaký doprovodný program pro naše nejmenší, protože tím je v první řadě ta expozice určená, aby nějakým způsobem získávali vazbu k městu, k historii regionu, takže jsou tam takové věci, které jako dítě jsem si vždycky přál prak, nikdy jsem ho nedostal, tak jsem si ho prosadil tady do expozice, různé posunovačky, rotačky, pro dospělejší šachy, tak aby ten, kdo sem přijde, se mohl nejenom tím krásným panoramatem na stávající město, ale mohl se právě dozvědět i něco o jeho historii, která je, myslím si, výjimečná, zajímavá a doufám, že se nám ji tímto způsobem aspoň trošičku podaří přiblížit. Já už teďka nebudu dále řečnit. Poděkuji skupině Kyrie Eleison Český Grilež za úvodní skladbu a budu se těšit na jejich vystoupení. Že máme ještě 6 karistů, skupiny historického šermu. Ruku si nepodám se skupinou Mor z Kutných Hor, kvůli možné infekci. Pak by tady měli být železní páni a evidentně velmi potentní byl vikingský šlechtic Thornvald, protože je zde skupina Thornvaldovy synové, která čítá asi 20 nebo 30 lidí. Na ty se můžete těšit, zejména potom na velkou bitvu o Langobardský prsten, což je jeden z nejcennějších nálezů nalezených tady na Hrádku. A tím ukončím své slovo a poprosím Kyrie Eleison Grilež, aby nám zahráli něco ze svého repertoáru.